Vážení diváci, vítám vás u dnešního rozhovoru. Mými dnešními hosty jsou mý úžasní přátelé Ivetka Kantová, ahoj Ivetko, ahoj. A Honzík Delfín, ahoj. Ahoj. Já bych na začátek se chtěla vás obou zeptat, jak vnímáte dnešní dobu, jak vnímáte energii a třeba i vzestup planety Země, jak to tady vnímáte, Ivetko? No, tak je to intenzivní, co si budeme povídat. Děje se toho hodně v nás i venku a prostě zpracováváme to, jak se dá, no, takže jako energie v prostoru narůstá, tak jak já to pociťuju a to se dotýká potom úplně všeho, takže je to tak, že čím víc světla přichází na zem, ať už ze zhora nebo z matky země, tak tím víc toho nevědomího se vyplavuje ven na povrch a to vidíme třeba v těch spisech, nechci ani říkat to jméno, všichni víme, o co jde, který se objevily teď na začátku roku a budou určitě následovat další věci, které se dostanou na povrch a které lidi zjistí, že se děly třeba, nebo spousta lidí už to i ví. A to je všechno důsledek různých věcí, ale jedna z těch věcí je ta, že právě vibrace, které sem přicházejí, nebo energie, které sem přicházejí, jsou tak vysokovibrační, že zkrátka to nízkovibrační už se tady nemůže udržet na povrchu. A zůstává jen to, co je sladěné s tím, můžeme říct, novým pojetím světa nebo novým pojetím lidstva. Takže říká, že rok ohnivého koně jede. Ten svála. Tak minulý rok jsme slíkali ty kůže, tam jsme oddělovali to zrno od plev, řekněme, tam jsme zjišťovali, co už nepotřebujeme a co už nechceme a co už právě není v souladu s těmi novými energiemi, ale to teda cvála od začátku. A jak to vidíš? Já to vidím podobně, je to takový, jak se říká, fraktální zrychlení, jak to jde v té spirále a ten čas se neuvěřitelně zrychluje. A vlastně se dá říct, že ten letošní a příští rok budou zlomový, bude se dít obrovské množství nových událostí, na které ani lidi nejsou připravení. Ono se to děje ve vesmíru kolem nás. My vidíme, jak slunce vyzařuje obrovské množství energií, jak Schumannova rezonance kmitá v obrovských rozsazích, ve vysokých frekvencích. A to samé se podepisuje v podstatě i na lidskou komunitu, že jsou různý konflikty z našeho pohledu úplně nepochopitelný a ty konflikty probíhají neuvěřitelně, nepředvídatelně a neuvěřitelně rychle a nikdo neví, co bude druhý den. A to samé se děje i třeba v naší zemi, že různé skupiny lidí se dělí a děje se to v našich rodinách, že ty vztahy, které nefungovaly, najednou prostě se rozpadají. Ale děje se to i v našem nitru, že se čistíme a zasahuje to vlastně náš emocionální systém a všechno se to fraktálně zrychluje a ještě se to nějakou chvíli zrychlovat asi bude. A já bych ještě řekla, že vlastně tahle doba, tady tím zrychlením, jak se všechno mění, jako má potenciál měnit rychle, tak je to vlastně obrovský dar pro všechny, protože právě proto jsme sem přišli v tuhle dobu a určitě mnozí z nás i proto, aby jsme zažili tady tu příležitost tady těch rychlých jako proměn vnitřních a rychlejšího vnitřního růstu. Ta duše se tady může teďko učit úplně na maximum, úplně hodně ze všech oblastí života, ať už jsou to vztahy, ať už je to porozumění sobě, druhým, ať už je to jako nějaký vztah ke zdroji třeba. Tak to jsou všechno věci, které teďko máme možnost vlastně v sobě úplně jako vyrůst takovým obrovským jako rychlým způsobem, jako nikdy možná předtím na Zemi. No, je to doba, kdy vlastně za jeden život můžeme odžít třeba 10 životů, který bychom žili na úrovni středověku. A je to tím, že ty energie jsou daleko vyšší a je tady obrovská možnost potkávání bytostí, odžívání si životů a nějakých karmických dluhů, karmických lekcí s velkým množstvím lidí. Ve středověku třeba, když někdo žil na vesnici, tak za svůj život třeba potkal, řeknu třeba 500 000 lidí za celý svůj život.
a ten život byl třeba 40 letech. Dneska žijeme chronologicky dvojnásobnou dobu a potkáváme o řády víc, možná o 2 řády víc lidí, s kterými interagujeme. Takže vlastně to čištění té karmy nebo odžívání karmy nebo ty různé karmické interakce probíhají třeba 10násobně rychleji než v těch životech minulých. A taky, pardon. Máme i mnohem víc informací, někdy jsme vlastně až přeinformovaní a vlastně bychom se měli, někdy si s tím nemůžeme vyrovnat, takže asi ta cesta je i dostat se víc k sobě. Že? To určitě. Já jsem ještě vlastně k tomu chtěla říct, že i jako vnímám, že se hodně uzavírají taková ta rodinná témata. Různě jako příběhy, které se táhly strašně dlouho po celé prostě generace, tak se teď můžou úplně velkou rychlostí uzavřít jako s velikou lehkostí a tak snadno, jako nikdy. Jo. Že to vnímám, že se i zbíhají určitě ty časové linie, všechny možnosti vlastně, které tady na Zemi byly předtím, tak se už jako zbíhají do té jedné, která tady převáží, do té pozitivní časové linie. A tím pádem i pokud máte třeba teďko špatný sny, nebo takový zvláštní sny, hodně lidí mi to teďko říká, že mají sny, kterým nerozumí a jsou buď to úplně blázniví, nejsou jako špatný, ale jsou úplně blázniví, anebo jim třeba si v tom snu odžijou nějakou možnost, kterou vlastně je to nějaká časová linie, která už se uzavírá, protože už se tady jako nemůže odehrát na Zemi, takže se odehraje v tom snu, ona projde tělem, takže vlastně se jako nějakým způsobem jako demonstruje, ale pak prostě jako vymizí, jo, a tím pádem je jako vyřešená, jo. Tohle mi přijde hodně hezký, že se jako takhle úplně lusknutím prstu řeší vztahy mezilidský, řeší se vnitřní jako bolesti každého člověka hodně rychle, když se tomu otevřeme, když se těm energiím otevřeme. No, ty sny, to je taky součást odžívání na jiný úrovni reality, ale vlastně i ty sny se zrychlují, všechno se to teďka fraktálně zrychluje k určitému bodu. A dá se říct, že to zrychlování ještě nějaký čas bude probíhat a vlastně my získáváme informace, takové množství informací, třeba o lidské společnosti, že jo? Nebo třeba o mimozemských civilizacích. Nebo umělá inteligence teďka vede některý lidi různýma směrama. A je tady taková možná trošku tendence jít tím duchovním světem, jedna část lidstva, a druhá jít tím transhumanismem, a což je teda cesta, dá se říct, do pekla, že jo? Protože ten transhumanismus vede k tomu, že se člověk zbaví emocí. Sice bude dokonalé jako výpočty, všechno, tělo bude mít zdokonalený, ale nikdo z těch lidí, kteří to staví na tom transhumanismu, si neuvědomuje, že my máme kolem sebe morfický pole, že my nemáme jenom fyzické tělo, ale máme i další těla a že tím vlastně tu bytost úplně rozbíjejí. Takže se to větví na tu duchovní část a na tu část, která je třeba sní o tom transhumanismu, což je v podstatě špatná cesta. Co vás vlastně dnes nejvíc motivuje na to sdílet vaše duchovní poznatky a u tebe překlady od Christínky von Dreyen a u Honzíka zenové zkušenosti? Tak je to spíš takový předávání těch, že člověk cítí, že v tom morfickém poli je hlad po těch informacích a když je člověk má, když nějaký léta studuješ ty věci, tak je nestuduješ pro sebe, nebo jenom pro sebe, ale vlastně máš takovou povinnost trošku, když ty učitelé nebo ty mistři se obětovali a dali ti to učení a věnovali celý život tomu předávání, tomu učení, tak to posunout někam dál, zase mezi další lidi, další generace. Takže to je takový spíš, jako člověk by řekl, poslání, to cítím. Jak to vnímáš ty, Ivo? No, já jsem začala překládat vlastně ty duchovní učitele a Kristýnu kvůli tomu hlavně, že jsem jako měla potřebu říkat svoji pravdu a tím, jak jsem se sama jako ve svém životě nějak posouvala
tak jsem nacházela jako tu svoji pravdu tady u těch učitelů, u toho Eckharta Tolle, u Kristýny potom jako to, co říká Kristýna, vlastně mi odpovědělo úplně na všechny jako otázky, takový ty existenční otázky, na které jsem se jako sama sebe vlastně ptala celý život. Takže to byl velký přelom u mě a rozhodla jsem se vlastně říkat to, co je pro mě pravdivý. Jo, ať už to někoho bude zajímat nebo ne. Vlastně začala jsem s tím YouTube kanálem, takže jako mně přišlo to, co říká Kristýna, tak důležitý, že jsem si neuměla jako představit, že bych o tom nikomu neřekla. Potřeba jsem to posílat dál, zkrátka z toho důvodu, že mě to pomohlo si něco uvědomit. Pomohlo mi to v životě a prostě měla jsem naději, že to může pomoct i někomu dalšímu. Takže jsem to začala posílat dál, protože jsem mohla, protože zrovna u mě v životě byla taková konstelace okolností, že to bylo možné. Umím ty cizí jazyky, takže a i jsem jako věděla technicky, jak to udělat, jako tady ten overvoice a tak. Takže když jsem jako cítila, že můžu a chci, tak jsem prostě udělala ten krok a myslím si, že to je hodně důležitý vlastně udělat ten první krok a potom vesmír udělá ty další, jo, a pak už vlastně ta změna pokračuje a tak se to jako celý nese. Takže ta motivace byla pravda, pro mě byla pravda vždycky jako hodně důležitá a vždycky jsem ji hledala, to máme asi společný i s našimi posluchači. No, a tak asi takhle. Já teda musím říct konkrétně u té Kristýnky von Dreyen. Já jsem studoval jednak zen, buddhismus, transpersonální psychologii, pak jsem spolupracoval s Martičkou Foučkovou a to, co jsem četl v těch knížkách od Kristýnky von Dreyen a co jsem viděl v různých těch podcastech, v různých těch videích, tak já prostě s tím úplně souhlasím. Já tam nemám žádný rozpor, naopak tam získávám ještě plno informací, které mi nedocházely nebo které jsem neměl možnost poznat. Takže mě to doplňuje ten můj komplexní obraz. Jo? Takže ta Kristýnka, tam to je vidět, že to je nesmírně vyspělá bytost, která nás může úžasným způsobem všechny obohatit. Jo. Já to taky tak cítím a zároveň i cítím, že každý z nás je vlastně nesmírně vyspělá bytost a akorát si na to třeba nepamatuje. Jo, protože u Kristýny je to o tom, že jak máme vědomí a jedna část je jako běžně dostupná přes den a druhá část je nevědomá, teda je to podvědomí nebo nevědomí, tak ona toho nevědomí má málo, když to většina lidí má toho nevědomí daleko víc. Takže u ní je to o tom, že ona si pamatuje, že ona tam ty věci má jako odkrytý. Jo. Což je úžasný. Což je úžasný a to je vlastně její ale rozhodnutí té duše, proč sem s tím přichází, že tohle, že to má odkrytý ty informace, tak jí umožňuje vlastně to těm lidem jako sdělovat ze své vlastní zkušenosti, ze svého vlastního prožitku. Někdy si třeba posluchači myslí, že ona někoho channeluje, ale není to tak. Protože není to tak, že ona by jako stahovala informace od nějaký jiný bytosti. Ona vlastně stahuje informace sama od sebe, ze svého vyššího já, tím, že jako je napojená na to svý vyšší já vlastně asi neustále. Jo. My, když si sedneme do meditace, tak se s ním napojíme jako svým rozhodnutím v tu chvíli a pak třeba během dne, jak člověk prochází tím dnem, tak už to není třeba tak silné. Ale ona je napojená na to své vyšší já celou dobu a velice silně, jako je. Takže ty informace jí přitýkají vlastně neustále. A to bych mohla navázat na to, my jsme vlastně nyní v sobotu 21. března 2026, tak bylo setkání s Kristýnkou von Dreyen a my jsme tam s Ivetkou byli, takže jsme to mohli prožít naživo. A já bych se tě, Ivet, chtěla zeptat, jak to tam na tebe působilo? No. Pro mě to byla prostě velká paráda. Pro mě to byl den jako plný oslav, vlastně 2 dny plné oslav. Kristýna přijela už v pátek a já jsem měla možnost se s ní potkat. A to byl prostě pro mě velký dárek. A ta sobota potom zase jsem se potkala jako se spoustou posluchačů mého kanálu Slova moudrých česky a všichni mě zdravili a objímali se mnou, děkovali mi a
Já jsem byla moc ráda, že jsem ji jako mohla vidět naživo, protože jinak tvořím prostě za počítačem a vidím jenom ty profilovky. Takže to jsem si užila i jako tu atmosféru, tu sounáležitost, jako to pole stejně naladěných lidí. A byla tam krásná atmosféra, taky jste tak vnímala? Já jsem to vnímala podobně, akorát já jsem se tě právě chtěla zeptat, protože my jsme ji viděli v podstatě na dálku, nebyli jsme u ní blízko, ale ty jsi měla tu možnost den předem se s ní právě setkat osobně a já jsem se chtěla zeptat, jak na tebe vlastně působí. Když jsem viděla Kristýnku osobně, tak jsem měla pocit určitý hloubky, až jako možná, ale někdy i možná tíhy, protože ona má velké poselství a zároveň vidí všechno s nadhledem, vidí nás jinak. A v jejím, tu tíhu jsem cítila i v jejím projevu trošku. Tak jsem se tě chtěla zeptat, jak to jako ona sama zvládá, tak ty dlouhodobý vlastně tlaky té společnosti, protože ona přednáší včera, teda v sobotu přednášela před 2000 lidma, tak jak to ona vnímá? No, já bych řekla, že každá vlastně osobnost nebo každý člověk, který promlouvá nějak veřejně, tak je lidé se na něj projektují to, co sami jako si představují o něm, projektují si na něj ty svoje jako vzorce i jako z dětství nebo prostě se svého života, nějaké svoje vlastní představy. A takže je vlastně docela normální nebo i běžný, že lidé prostě nějak Kristýnu vnímají a něco si o ní myslí. Moje zkušenost, když jsem se s ní setkala osobně v ten pátek, tak prostě já jsem byla úplně jako ve velké radosti a ve velké vděčnosti, že opravdu přijela po těch 2 letech vlastně, co překládám její videa. A cítila jsem z ní jako hravost, velkou hravost a takovou, jako že se vlastně vůbec jako neprožívá ona, jako že by byla tady nějaká, že tady přišla nějaká známá osobnost, nebo ona, že by byla nějaká jako tady spasitelka. A byla hrozně milá a byla prostě ve mně, jako vzbuzuje jako velkou lásku, velký vlny jako lásky, blaženosti, vděčnosti. No, já prostě jsem na ní napojená nějak energeticky i asi jinak. Možná máme i hodně věcí společných spolu. A takže to je můj takový osobní jako pohled nebo náš osobní jako nějaký propojení. A já ji vnímám prostě jako velmi blízkého člověka, kterýho jste dlouho neviděli a konečně přijel. Takže jsem z toho měla jako úplně Vánoce. No, jako když prostě přijdete domů ke své duchovní rodině a úplně jsem se dojímala celý ty 2 dny. No. Já musím říct, že ty máš právě takový úžasný léčivý hlas a že tebe se tak hezky poslouchá a právě jak je to propojený i s tou Kristýnkou, tak je to prostě nádherný. Tak za to ti i děkuju, protože se ráda tě poslouchám. Myslíš, že má Kristýnka i prostor na to být takovou tou běžnou mladou ženou, dívkou, nebo musí, nebo hraje, to jsem blbě řekla, má tady to poslání a musí tu roli zahrát. Já bych řekla, že určitě jako má svůj osobní život jako v radosti, že určitě má radost ze života, ale já jsem se jí neptala vlastně na nic osobního, protože vím, že na ty osobní otázky nerada odpovídá. A většinou i v té komunitě, online komunitě, kterou má, tak když se jí někdo zeptá na něco velmi osobního, tak odpoví jako spíš ve vztahu k lidem, než ve vztahu k sobě. Nevkládá do toho takový ty jako její osobní jako příběhy. Myslím si, že je pro ní hodně důležitý jako předávat to poselství, předávat ty své myšlenky a nevztahovat to na tu svoji osobu, jo. Nebýt vnímaná jako guru nebo něco takového, nebo druhý Kristus. Někdo si myslí, že je třeba inkarnace Krista, ona to právě komentovala s tím, že to tak není a že Krista máme všichni v sobě, že to je vlastně to kristovské vědomí, je to určitá frekvence, není to osoba, nějaká historická postava.
ale je to frekvence bezpodmínečné lásky, kterou má každý v sobě. Takže myslím, že to, co nemůžu samozřejmě mluvit za ní, ale to, co já vnímám, že jí o to jde nejvíc, tak je právě jako předávat tady tyhle myšlenky, které ona předává, jako třeba to, že lidé by měli převzít odpovědnost za své životy a vlastně postavit se do té role tvůrce, nejenom svého života, ale i jako vzhledem k okolí, jo? Že můžou něco změnit ve svém okolí, jo? Tak, no. Jak to vnímáš ty, Honzi? Já bych se ještě vrátil k tomu 21. březnu. To je takový symbolický datum, vždycky to je, i když letos to bylo o den posunutý, je to ta jarní rovnodennost. A to ty staré civilizace to měly jako nesmírně důležitý datum. A já když vidím, co se děje ve světě, jak se ten svět dělí, jak ta, řekl bych, ta západní hemisféra, ta anglosaská se rozpadá do chaosu a ta východní je na určitým zestupu morálním a duchovním, tak já, když se na to podívám jako z globálního pohledu, tak středem Evropy je Praha, je Česká republika, středem Čech je Praha a ta Praha je rozdělená řekou Vltavou. A když se na ní podíváme, jako když se podíváme na Vltavu po proudu toku, tak si v té Praze můžeme představit pravou stranu, která pro nás představuje tu intuitivní duchovní část, a levou stranu, která je ta racionální část. Jo? A v té duchovní části je Vyšehrad, který je spojený s českou státností a je to opravdu nejduchovnější místo. A řekněme v Praze, sice někdo se mnou souhlasit úplně nebude, ale já to zobecňuju trošinku. A na levé straně máme Hradčany, který jsou takový racionální, je tam prezident, ale hlavně jsou tam takový artefakty, třeba tam byl přivedený sochař Plečník, který tam postavil takový obelisk. A další věci, které jsou takový spíš toho zednářského stylu. A to je takový zemitý, jo, takový spíš racionální. To je ten starý svět, který se rozpadá, který my opouštíme. A teď se stala taková zvláštní situace, že ve stejnou dobu, ve stejný den, ve stejné hodiny na té levé racionální půlce Prahy byla demonstrace, jakoby, já to nesleduju, takže nevím přesně proti čemu, jestli proti vládě, nebo prostě demonstrace, 200 000 lidí údajně, a na té pravé intuitivní části měla přednášku pro mě v současné době nejmystičtější nebo nejduchovnější bytost, aspoň co já znám tady v Evropě, a Kristýnka von Dreyen. A tam bylo 2000 lidí. Takže to bylo vidět taková polarita toho světa. A protože Praha je tím centrem tady Evropy, tak i polarita Evropy a vlastně i těch celých hemisfér. A když se odvolám na pana Hawkinga, na tu jeho stupnici od 20 do 1000, tak ty lidi, kteří se pohybují do těch 200 nebo 150 bodů jeho stupnice, tak mají třeba intenzitu své energie nebo duchovní vyzařování jednotek. Ale ty vyspělé bytosti jako Kristýnka von Dreyen, anebo tam bylo plno opravdu vyspělých lidí tady, tak mají v řádu stovek až tisíců a možná 10 000. A ono pak v podstatě to celou tu situaci vede do určité harmonie. Jo? A vlastně jenom to ukazuje to, jak se ten svět teďka dělí a všechno je to symbolický. My žijeme v takovém symbolickém světě, symbolických změnách. Takže tohle pro mě byl takový obrovský symbol toho rozdělení toho světa a toho objevení se toho nového světa a jakoby ta dominance toho starého světa, který se některé bytosti ještě snaží jako udržet. Tak tohle mi přišlo toho 21. jako silná symbolika. Já bych ještě chtěla říct, že
jako bychom mohli předat nějaký poselství, který nám Kristýnka v tomto hotelu vlastně předala. Ale jedno, co tam ve mně zarezonovalo, bylo, že vlastně nikdy nebylo na světě tolik utrpení, ale zároveň i tolik světla. No, ona vlastně říká teďko poslední, řekněme, jako pár měsíců, já bych řekla, že na tom setkání té naší komunity to ona zmiňuje třeba od prosince, že vnímá jako opravdu hodně velké množství světla v prostoru. Ona i popisovala, že letěla nad Holandskem a že tam z letadla viděla, a pak teda i potom na zemi, že tam viděla takové zlaté koule, jo, úplně jako koule zlatého světla, jako kdyby pršely z nebe nebo se nějak pohybovaly a byly všude, úplně všude v prostoru. Ona i vlastně v tomto hotelu říkala, že vzduch nikdy neviděla jako něco průhledného nebo neviditelného, že pro ní vždycky vzduch byl plný různých jako částic. A říká právě teď, že toho světla je tady tolik, jako tu nebylo nikdy od doby zapomnění lidstva, takže to je, dejme tomu, třeba těch 11 tisíc let od pádu Atlantidy to může být. Takže to je úžasná pozitivní zpráva. No a současně to, že jako přibývá těch věcí, které se nám zdají negativní, nebo zdá se nám, že přibývají, tak ono je to podle mýho názoru doopravdy jenom tím, že se jako vyplavujou, jo? Že se, jako když si ona třeba dává ten příklad toho, co se děje, připodobňuje to k tomu, jako když ráno vychází slunce z mlhy a teď ta mlha, jak se rozpouští, tak vlastně se odkrývá postupně ta krajina. Jo? Že nejdřív sedí ta mlha na té krajině, to je to nevědomí, to je to, co nebo ta rouška, která překrývá tu část vědomí. A postupně to slunce, jak svítí, a to se doopravdy děje, že to naše slunce nám sem posílá takové energie, že to způsobuje to, že se ta rouška zapomnění rozpouští a objevují se ty věci z toho nevědomí nejenom jednotlivců, ale i celého lidstva a my jsme prostě každý z nás částí celku a tak i ty lidé, co třeba šli demonstrovat, tak z mého pohledu jako na tom není vůbec vlastně nic špatného, nebo já to vnímám jako i to pozitivně, protože z mého pohledu jako je tady moc důležitý ten respekt jako k cestě každého člověka, každé té duše a to, že třeba každý člověk, když něco dělá, pro něco se rozhoduje, tak se proto rozhoduje, protože si myslí, že je to tak dobře. Jo? Většina lidí, že jo, většina lidí se nerozhoduje pro něco, protože si myslí, že je to špatně. No, takže oni tam jdou s dobrým záměrem, oni chtějí taky jako dobrý svět, chtějí být svobodní, chtějí mít prostě dobrý prostředí pro sebe a svý děti. Takže oni tam jdou s dobrým záměrem a úmyslem, ale něco třeba neví, jo. A my taky nevíme všechno, jo, že my si někdy myslíme, že ta naše cesta je ta nejsprávnější, ale pravda je, že nikdo z nás neví všechno. Věci můžou být úplně jinak a i ten, kdo jde na takovou demonstraci, tak si myslí, že je to to, co má udělat, aby se věci zlepšily, jo. Takže tohle je jeho rozhodnutí, jeho cesta a někdo se zase rozhodne třeba, že pro něj je ta cesta jako v tichosti, v meditaci, v uvnitřnění a je trošku jiná, ale ten cíl je stejný a tohle vlastně Kristýna taky říkala v tomto hotelu a myslím, že to je jeden ze stěžejních jejich jako poselství, to, že se máme soustředit na to, co nás spojuje, jo? A to je ta láska, to je budoucnost toho lidstva, kterou všichni chceme krásnou a taky to, co nás tady spojuje, je planeta Země a ta se prostě rozhodla jít do vyšších vibrací. Přesně. Jo? A my ji v tom můžeme podpořit úplně nejlíp, jak každý umí. No. Každý má svoji vibrační úroveň a každý má vlastně svůj životní plán, nějakou karmu a někdo se rozhodne jít dopředu s tou planetou a někdo prostě se rozhodne, že v té hmotě ještě si chce ty věci prožít, ještě těch zážitků z té hmoty, ta jeho duše nenabrala dostatečné množství, anebo tady má nějaký závazky karmický, takže
ten ještě třeba postoupit, buď to nechce, nebo nemůže, nebo na to není připravený a vyhovují mu ty hmotnější vibrace, chce si ještě užít. A zase jsou lidi, kteří už cítí, že tady jim to nevyhovuje, už chtějí do toho světla, ale každý žijeme ve své realitě, že jo. A těžko pochopit realitu jiných lidí, protože oni zase žijou svoji realitu. Takže my nemůžeme soudit. Každý soud je velice neobjektivní, protože my posuzujeme jeho z naší pozice. A tak to možný není. A máme málo informací o tom, jak on žije. A já jsem s tebou s naprostým souznění v tom, že každý se snaží žít nejlíp, jak dovede. Ano. Každý má pravdu ze svého úhlu pohledu. A jak se říká, nemůžeme se zlobit na prvňáčka, že jako vysokoškolák se nemůže zlobit na prvňáčka, že neumí algoritmy zrovna. A jsou mladé duše, starší duše. A jsou různý druhy zkušeností, pro který si ta duše přišla. A pro někoho ta zkušenost té demonstrace může být třeba zážehem k tomu většímu probuzení. Nebo může být nějaká zkušenost, kterou on potřebuje, aby si řekl, no tak tohle nechci, tady je jako třeba násilí, nebo tohle je jako na mě moc, nebo chci to jinak. Může to být zkušenost, pro kterou si ta duše doopravdy přišla a která je součástí, určitě je součástí podle mě jako růstu té duše a je důležitá z nějakého důvodu, kterýmu nemusíme rozumět. Myslím si, že je hodně důležitý vlastně se navzájem respektovat v těch našich rozhodnutích, jo. Protože když někoho soudíme, tak soudíme zároveň i sebe. My jsme jako strom, který má různý větve a tyhle větve jdou na demonstraci a tyhle větve jdou na Kristýnu, ale pořád je to ten jeden strom. A když budeme říkat, to jsou špatný větve, tak oni jako když o někom říkáte něco špatného a on vás v tu chvíli neslyší, není třeba s váma v pokoji, tak to ale není tak, že by se to k němu nedostalo. Jo? On to energeticky cítí a vy ho tím oslabujete. Já myslím, že je hodně důležitý vlastně nechávat ostatním lidem prostor a když si jako myslíme, že někdo by měl něco pochopit, nebo že třeba není duchovně vyspělý, nebo takový ty vlastně jako odsudky zase jako lidí, kteří se pohybují víc v duchovních sférách, tak si myslím, že je důležitý vlastně jako otevřít energeticky ty dveře pro toho člověka tak, aby on do nich mohl jako lépe vejít, protože když řeknete o někom, ten se v životě neprobudí, tak jako kdybyste ty dveře pro něj energeticky zavřeli, jo? Ale ve chvíli, kdy si představíte, dokážete si představit, že on se probudí a dokážete si pro něj představit jinou cestu, kdy on bude taky jako šťastný, naplněný, bude vědět, kudy jít, jo, tak je to, jako kdybyste opravdu mu tu cestu připravili. Energeticky dali první kameny a on potom bude mít tu cestu snazší i díky vám. A to je taková energetická laskavost, ale ty laskavosti jako se můžou šířit samozřejmě i fyzicky. No. Já jsem se zase rozpovídala. Krásně. Jo, tak krásně. No, Christinka tam vlastně zmiňovala, že vědomí souvisí s našimi vibracemi taky. A vlastně, že záleží na každém jednotlivci. A tím, že se zvyšuje frekvence planety Země, tak zároveň se zvyšuje i frekvence a vibrace lidských bytostí. A ona vlastně, čím víc budeme stoupat vzhůru, tím víc i můžeme vidět i ten světonázor a dělat si na to jakoby i kritický, mít i to kritické myšlení, protože média často nás vlastně manipulují a dělají z nás, že jsme bezmocní. Ale ona tam zmiňovala, že všichni máme obrovskou sílu a že vlastně nemusíme demonstrovat, že jo, ale můžeme jenom manifestovat naší myšlenkou, vysílat energii lásky do okolí a tím vlastně pozvedáme tu frekvenci. Jak to? Je to tak, ale je vidět teďka obrovský štěpení těch lidí. Jo. Některý ty lidi vyloženě jdou do takového úpadku, do nějaké dekadence. To je vidět ten řízený systém v médiích speciálně, protože
Já když se dívám s vnoučatama na pohádky, tak ty pohádky jsou o nějakých strašidlech. Jo. Ty děti to straší, tam není žádná láska, tam není žádná pro ně poučení nebo radost. Já si vzpomínám takový ty filmy, jako byl Krteček, který byly láskyplný, laskavý. A dneska se točí opravdu, bohužel, nehezký, dramatický pohádky. A o filmech už vůbec nemluvím. A je to rozdělení té společnosti, prostě pořád do nás cpou násilí v těch médiích, teda já nemám televizi, ani rádio, tyhle ty prostředky, ani mainstreamový internet, jenom co potřebuju, takže já to nesleduju, ale když k někomu přijdu na návštěvu a vidím to třeba v té televizi něco koukat, tak je to pro mě šílený. A bohužel to dělí ty lidi, ale ukazuje to, kdo nám tady vládnul doposavat, jo? V jaký jsme byli manipulaci a jak se zvyšují ty vibrace té země a celé sluneční soustavy a tyhle části vesmíru a tu potažmo i nás, každého jednotlivce, tak ten starý systém se nás snaží za každou cenu srazit a udržet v těch nízkých vibracích. A v tomhle mají nejhorší roli média. Já zastávám takový názor, že války nerozpoutávají politici nebo generálové, ale média. Média, že to šířejí, že manipulují těma masama lidí a tu negativitu, oni jsou takovou prodlouženou rukou té temné strany v současné době. Ty mluvíš pozitivně a mluvím negativně. Takový jiný Jank. No, ale Ivetko, o válce se tam vlastně Kristýnka taky zmiňovala, tam o tom hezky mluvila, vy? Já ještě chci vlastně navázat na tebe, chtěla bych k tomu říct, že si myslím, že tady ty jako vlastně negativní impulzy z těch médií, ty tu určitě jsou a jsou jako z mýho pohledu takovej doběh vlastně toho, co bylo, ale už se zároveň vedle toho začínají objevovat i ty světelnější pořady nebo pozitivní pořady. A já si myslím, že takhle to bude ze vším ve společnosti. Že ve školství se vedle úplného jako tmářství nebo takového toho hodnocení a tady seď a ani nemukni, už se začaly objevovat různé školy, školky, vzdělávací zařízení pro děti, prostě skupiny, kde se ty děti cítí dobře, kde nejsou hodnocený nebo káraný, kde jsou přijímaný a kde se jako na to těší, jo? Kde se těší do té školy a chtějí se něco naučit, jsou tam přirozeně motivovaný a ne motivovaný známkama nebo nějakým ty. A takhle to bude ve zdravotnictví, nebo už to probíhá, tyhle změny už probíhají dlouho, že jo. Je domškoláctví, jsou alternativní doktoři. Že? A pak záleží na nás, co si vlastně vybereme z toho, jo, na co se zaměříme. A to si myslím, že je hodně teď důležitý vlastně, a říká to i Kristýna často, zaměřit se na to dobrý a to posilovat ve svém životě. Já mám třeba na kanále Slova moudrých česky jednoho posluchače a ten je úžasný v tom, že mi tam vždycky napíše dlouhatánský komentář, kde řekne všechno to špatný, co vidí. Hodně si tam jako postěžuje. A já jsem ráda, že to dělá, protože vlastně on to tam jako řekne, on má prostor to tam říct, já to tam nechávám, je tam ten prostor. A vlastně z něj to jako odejde a je tam prostor pro něco světelnějšího, jo. A myslím si, že to jako je jedna z důležitých věcí, jako teda uvidět to, co samozřejmě, jsou to nějaký kroky toho probuzení, jo. Takže v první chvíli, když se začnete probouzet, tak si řeknete, co tady vlastně dělám, co se tady vlastně děje. A pak se začnete prohrabovat těma králičíma norama, zjistíte tady ty spisy, tady ty, já nevím co, no, radši nic. A pak ale se dostanete, a to je právě ta fáze, ve které třeba ten můj posluchač úžasný a i třeba další posluchači jsou, kdy jim přijde, že je to všechno úplně v háji a že tady všichni zemřeme. Ale pak se dostanete za tu část, za tuhle fázi. A pak už si můžete vybrat, jo? Víte, že je tady obojí, víte, že je tady ráno i noc, světlo i tma a vy si můžete jako postavíte se do té role toho tvůrce
a vědomě si vybíráte, pracujete s tou svojí energií tak, abyste ji nasměrovali tím pozitivním směrem. Jo. Takže si vybíráte pohádky pro vaše děti, které jim můžou něco napovědět, jako jak o tom třeba, jak jsou lidi silní. Já jsem viděla pohádku Přání se jmenuje. A tam je to vyloženě o tomhle, jak jako lidi si můžou vzít tu svoji moc zpátky, tu svoji tvořivou sílu a vytvářet si, jako plnit si ty svý sny sami. Jo, že nemusí je nikomu odevzdávat, ale ty svý sny si manifestovat sami. Nebo v tom školství si můžete vybrat školu, která je pro vaše děti lepší. Samozřejmě bavíme se tady i o penězích, že jo, nějaké školy jsou placený a to je navázané zase, jak se říkali, jakoby na ty média a finance, podle mýho názoru teďko jsou takový dvě ještě bašty toho starého systému, který se musí zhroutit, aby se udály ty větší změny, jo, ale i to se děje, no. Prostě si tu svoji realitu tvoříme my. No. My máme tu sílu. Co myslíš těma baštama, prosím tě? No tak třeba v těch médiích ty bašty takového toho jednostranného úhlu pohledu, jo, a kdy vlastně se informuje, ale informuje se tak, aby se pozornost lidí nasměrovala nějakým směrem. Já to beru tak, že média by měly informovat jako z různých úhlů pohledu, vlastně dost neutrálně. Ale teďko jsme třeba viděli, že odešel jeden moderátor z nějaký televize, který tam vedl ty politický, ano, řekněme to rovnou. A to je pro mě jako jeden vlastně z ukazatelů, že se určitě něco začalo hýbat. My to samozřejmě nevidíme tady jako diváci běžní, já taky teda na televizi nemám čas, ale dejme tomu diváci, nejsme uvnitř té televize jako tvůrci a producenti těch pořadů, ale vidíme jako tyhle ty vnější signály, které ukazují, že se něco, co dlouho tam bylo zaseklý, začalo hejbat a pomalu se začaly vytahovat ty kostičky a já myslím, že to, co my nevidíme, tak jako těch pohybů už tam je daleko víc, jo. My si pořád myslíme, nic se neděje, ale to je taková ta fasáda, protože ve večerních zprávách jsou třeba pořád stejný ty lidi, jo, pořád stejný obličeje, jenže vzadu už se to všechno přeskupuje a já věřím doopravdy, že ty síly světla v lidských tělech pracují na tom, aby ve všech těch oblastech se tohle událo, že se jako to starý, jako já jsem vlastně dost fascinovaná tím, jak to probíhá, protože mně přijde, že to probíhá dost hladce, nebo v mé realitě jako to probíhá docela hladce. To je dobrý, že říkáš v tvý realitě. To je perfektní. To. No, každý máme svoji bublinu. Když oni vlastně média mají informovat, ale média v současné době manipulují. To je úplně jiná funkce. Informovat je pozitivní funkce, kdy lidi mají dostávat objektivní informace, aby si mohli udělat co nejlepší světonázor. To je poslání v podstatě těch médií. Ale ty média manipulujou v zájmu určitých skupin, které tady vlády doposavat. A to jako zpronevěřují se ty svý funkci. Ale dneska už je vidět, že prostě nebo velká část lidí vidí, jak to celé probíhá a díky umělé inteligenci, díky internetu a různým sítím je tady možnost alternativních informací, takže kdo ty informace potřebuje, tak se je prostě najde. Jo, to si řekl moc krásně a to taky si myslím, že je hodně důležitý vlastně, že vnímáme, že tady jsou nezávislá jako média třeba, ale můžeme tomu říct i youtubeři nebo nějaký informátoři, který mají i v naší zemi třeba stovky tisíc sledujících a informují prostě zase z jiné strany, jo, a je jich tady čím dál víc a je to tak dobře. Takže vlastně ta tichá revoluce lásky, o který mluví Kristýna, tak ta probíhá tímto způsobem, že vlastně s tím, co je, nebojujeme, ale vytváříme něco, co je nám bližší, co je právě světelnější, co jede už na těch vyšších jako frekvencích, dejme tomu. A tím se to jako postupně ty lidi, podle mě, jak se více lidí probouzí, tak oni už se nedají manipulovat, jo. Oni už vidí za tu oponu a je to jako když máš iluzionistu. Jakmile ten trik prohlídneš, tak je kouzlo pryč, jo. Já jsem právě říkal v jednom vysílání o panu Moravcovi, že to je takový David Copperfield, který vytváří iluze a takový ty
falešné reality, jo. No, Takže, je tam, je. No. Iluzionistů, no. ale ono to není jenom v médiích, ono je to třeba v jiných oborech lidské činnosti, jako v medicíně. Tady je vidět, bohužel, jak ta medicína už nechci říkat přímo kolabuje, jo, ale je tady nedostatek doktorů a ty služby úplně nejsou ale úplně optimální, zubaři a takové věci, že to všichni víme, že to je problém. Ale vidíme, že se tady objevují nějaké alternativní možnosti léčby, jo, a to se teďka v poslední době neuvěřitelně zrychluje. Informační medicína, homeopatika, autopatie. No, já bych se ještě vrátila k té válce, protože mě tam zaujalo, jak Kristýnka vlastně říkala, že i kdo se účastní války, tak vlastně tu válku podporuje. A byla tam s ní ještě Nikola Gut a to tam říkala krásný přísloví německý a to bylo: představte si, vážení přátelé, že je válka a nikdo si ji neúčastní. Že zuří válka a nikdo No, to by bylo, kdyby všichni jako tady ty vlastně politici a to tak vlastně chtějí rozpoutat válku, ale nikdo by tam do toho nešel. A mně ještě napadlo, že by byl konec válek, pokud by vlastně se uzákonil zákon, že pokud politik chce nějakou válku, dobře, ať jde jako první v první linii, anebo vezme sebou, nebo tam pošle jednoho ze svých dětí. A nikdo by tam nešel. Protože z cizího krev neteče, že jo? Za starých časů, když byli králové, Přesně. tak král šel v čele svého vojska. Tak proč ty politici, kteří táhnou na cizí země, nejsou v první, jak ty říkáš, první linii? Proč oni nejsou tak aspoň tak seriózní jako ty králové, který, když chtěli něco vyhrát, nějakou válku, tak oni šli v první řadě. A tyhle ty se schovávají. Ty sedí v teplé u kafička. Protože tady se vlastně hraje jako s lidským strachem. Jo? Ano. Že vyvolají nějaký strach, jo? A potom řeknou, tady je řešení. Tak bude válka a bude se něco dít. A pak určitě vyhrajeme, že jo? A pak to bude určitě lepší, ale takhle přijde další válka nebo nějaký covid a pořád je to obchodování s tím strachem. Takže je dost bohatné. Ty bohatý bohatnou, samozřejmě ještě náboje a munice, tak. Ale takže řešení je zbavit se strachu. Protože když nemáte strach, tak s váma nikdo nemůže manipulovat. Jo? Takže to je zase jako posun vlastně ve vědomí vejš. No a k té válce ještě jsem chtěla něco říct. Teďko nevím, co to bylo. No, Kristýna vlastně, já si třeba pamatuju, když v té její online komunitě se jí ptali posluchači hodně z Německa, teda, protože v Německu to bylo velký téma, zvlášť teďko na podzim 2025, tak tam byla i nějaká taková jako nábor prostě těch mladších mobilizace a i tam vlastně se řešilo, Kristýna posílala pak nějaký formulář nebo nějaký jako vzorový psaní, co bylo jako výhrada svědomí pro toho, kdo tam nechtěl jít, tak měl možnost napsat výhradu svědomí a prostě tohle jako tímhle se zaštítit. A ona tam vždycky, když se jí někdo takhle zeptal na tu válku, jestli bude nebo nebude, a teď, že se všichni bojí a co s tím, tak ona tam odpovídala, že ty jako vládci nebo ty politici nám říkají, aby jsme se připravili na válku a ona doporučuje, aby jsme se připravili na mír. Prostě jako vůbec s tou válkou nepočítat, nemít ji jako ve svým plánu, ani denním, ani 5letým, ani 10letým plánu prostě nebude. A s tímhle vědomí toho míru jako žít a pak ještě to, co ona taky říká, je, že pokud se vám téma války objevuje ve vaší realitě, ve vašich myšlenkách nebo v tom, že vás to straší, tak se podívejte do sebe, jestli tam nevytváříte nějakou rezonanci, protože může to být i tak, že třeba někdo, kdo se hodně bojí války, tak vlastně válčí s něčím v sobě, s nějakým příběhem. Jo? Může to být, že jo, lidi hodně často používají slovo bojuju. Jo? Bojujeme s nadváhou, bojujeme s nemocí, bojujeme s šéfem, bojujeme s někým v rodině.
s dětmi pořád v nějakým boji a už ta slova, no. Nejlepší hláška je boj za mír. Boj za mír. No. No. Asi jako kdybychom se najedli a tím chtěli vyléčit hladomor. No, prostě myslím si, že jako i tohleto vlastně jako je podnět pro posluchače třeba, pokud je straší ta představa války, tak podívat se, kde ve svém životě ještě třeba mají něco, kde nejsou v míru. Jo? Vytvořit ten mír nejdřív u sebe, protože to všechno, co se děje, tvoříme my, to všechno. A taky všechno, co nás zvenku jako dráždí, tak je odrazem toho, co se děje v nás. Ano. Ale jsou tam i karmické vazby, že my si musíme užívat nějaké záležitosti z těch válek, x životů, který jsme vlastně v těch válkách byli, že jo? Jednak jako třeba vojáci a jednak jsme je i možná organizovali někdy. Takže tam je potřeba, než přejdeme do těch vyšších vibrací, do toho lepšího světa, tak to odžít a pak teda ta karma je těžká na tom konci, protože vlastně, jako bych řekl, to rozdělení těch realit, když to tak nazveme, na tu pozitivní a na tu, která bude pokračovat v té temné úrovni, už se blíží a my si musíme odžít co nejrychleji ty zbytky, aby jsme se dostali do té lepší reality. Myslím si, že to říkal Ježíš Kristus, neodejdeš odsud, dokud nesplatíš do posledního haléře, že? Nebo nějak takhle. Takže my to musíme teďka odžívat. A co se týká toho německého přísloví, je to asi týden nebo 10 dní, tak jsem se kouknul na pana Jackovského, on má vždycky takový 5minutový jakoby zkratky. Já to ani nesleduju celý, já jsem ho překládal před lety, takže polsky umím, částečně teda, nebo rozumím spíš. A tak tam měl takový jednu myšlenku, taková intuice mu přišla, že bude divná válka, v které se nebude bojovat. Jo? A že to nedokáže vysvětlit, ale že to bude válka, v které se nebude bojovat. Což by z mého pohledu bylo velice dobré řešení. Když bude nějaká jakoby válka bez boje, tak tam nebudou umírat lidi a bude to třeba jako nějaká válka ideová nebo morální, ale nebude to s lidskými obětmi. Já třeba takovýhle pocit mám z toho, co se děje kolem toho Iránu, že když se na to jako nacítím, tak nevnímám nic negativního, vnímám to, že je to všechno v pořádku, že se děje to, co má. A dokonce mám kamarádku, která má rodinu v Iránu, ona tam odsud pochází a ta mi právě říká o tom, jak jsou tam ty lidi místní, jsou šťastní, že se zbavili toho diktátorského režimu. Takže ono to, co zase znovu nám ukázají média, naše média, tak je hodně jednostranný, hodně jako zkreslený pohled, jo. A to, co ty lidi zase prožívají, tam je taky něco trošku jiného, no. Takže myslím si, že určitě není čeho se bát, pro nás určitě ne, protože Česká kotlina tady a Češi jako národ si myslím, jak říkáš, nemají žádnou takovou tu jako minulost válečnou. Ani otrokářský, my jsme nikdy nebyli otrokářema, my jsme nikdy nevedli nějaký expanzivní války. Jo, nebylo to tak, že bychom na někoho útočili, takže si myslím, že jako z tohohle pohledu tady můžeme být jako dost v klidu, protože tady je mír. A jsem četla takovou takové zamyšlení, že vlastně to Česko a Slovensko, jak se říká, že je srdce Evropy, takže to není jenom jako metafora, ale že vlastně, když se podíváte na to, co v lidském těle dělá srdce, tak to srdce vlastně musí okysličovat tu krev a vlastně jako čistit, ale zase tu čistou a okysličenou krev rozvádět do celého těla. A když si to převedeme na tu Evropu, nebo i třeba na svět, dejme tomu, když si budeme hodně fandit, tak jako to srdce musí být v klidu, že jo? To srdce musí být zdravý. Když je srdce na tom špatně nebo hodně nemocný, tak nepřežije celý organismus. Srdce musí být zdravý a z toho srdce se rozvádí ta dobrá energie do celého těla. Takže to mi přišlo, no to jsem někde lavila, to není moje myšlenka. Máte si takovouhle vizi, bychom si měli ukotvit ve svém srdci a posílat do celého světa. To není moje myšlenka, to jsem někde lavila, ale